Vítejte u 55. dílu Zink News. V srbském Ubisoftu proběhla interní vývojářská konference, na níž měl být přítomným účastníkům promítnut rychlý sestřih připravovaných titulů. První hrou, která se ve videu objevila, byl Prince of Persia Dark Babylon. Tento 12. díl princátkové série má příběhem navazovat na 6. dějství Prince of Persia The Two Thrones z roku 2005 a má se odehrávat v alternativní dystopiánské verzi slavného starověkého města Babylonu. Prince je nyní daleko starší a zkušenější, přičemž úhlavním nepřítelem má být jeho vlastní temná osobnost přicházející z jiné časové dimenze. Hra je vyvíjena na konzole PlayStation 4 a Xbox One s tím, že se později dostane i na novou generaci PlayStation 5 a Xbox Series X. Nový Prince je prý směrován na vydání až v příštím roce. Společnost CD Projekt Red na svém oficiálním Twitteru účtě přišla s poměrně nemilou zprávou pro všechny příznivce cyberpunkového subžánru, jelikož oznámila odklad své připravované a velmi očekávané hry Cyberpunk 2077. Z původního data vydání, které bylo stanoveno na letošní duben, bylo vývojářské studio nuceno vydání titulu posunout na 17. září letošního roku, tedy zhruba o 5 měsíců. Tým jako důvod odkladu uvedl, že ačkoliv je hra kompletní a hratelná, stále se v ní nalézá mnoho dílčích drobností, které je třeba řádně otestovat a případně opravit či vylepšit. Zároveň nás informovali o tom, že jak se bude datum vydání blížit, máme očekávat častější zprávy o pokrocích ve vývoji. U Cyberpunku ještě zůstaneme. Po oznámení posunutí data vydání hry Cyberpunk 2077 CD Projekt uskutečnil konferenci s akcionáři, kde prozradil jejich následující plány a myšlenky. Na konferenci například zaznělo, že se datum vydání Cyberpunku již posouvat nebude a že se diskutované 3Ačkové velké RPG, na kterém CD Projekt dělá paralelně se Cyberpunkem 2077, je Cyberpunk Multiplayer, který nevyjde dřív než v roce 2020. Prozradilo se také, že se CD Projekt objeví i na letošním E3 a Gamescomu. Cyberpunk 2077 tedy nově vyjde 17. září a hra se ukáže na PC, PlayStation 4 a Xbox One. Sony potvrdila, že se ani letos nezúčastní největšího amerického herního veletrhu E3. Sony však plánuje své konference a nepůjde jen o jednu velkou, ale také řadu lokálních akcí, kde bude předvádět svoje konzole a hry lokálním fanouškům. Pokud těchto akcí bude opravdu stovky, jak se vyjádřil zástupce Sony, je dobrá šance, že se dočkáme i u nás, a to například na 4Games. Nicméně oficiálně bylo zatím potvrzeno pouze Holiday 2020, což znamená Vánoce. E3 se bez účasti Sony musela obejít už loni a mnozí se shodují na tom, že celá akce byla díky tomu citelněji slabší. V úterý 14.1. společnost Capcom vydala upoutávku k připravované hře Resident Evil 3 Remake, neboli Nemesis, ve které můžeme vidět ústřední monstrum v plné kráse. Největší strach má člověk vždy z neznáma, tak doufejme, že nás tenhle starý známý dokáže v chystaném remakeu také nějak překvapit. Jako se to povedlo jeho kolegovi v loňském remakeu dvojky. Přepracovaný Resident Evil 3 vyjde 3.4.2020 na PC, PlayStation 4 a Xbox One. Obchod Epic Game Store funguje teprve prvním rokem, ale již se na něm zaregistrovalo přes 180 milionů zákazníků. A nás může těšit, že dříve nepravidelný příděl bezplatných her, který o Vánocích vyvrcholil akcí 12 Days of Free Games, bude pokračovat i v letošním roce. Mělo by i nadále jít o pravidelný každotýdenní přísun jedné hry zadarmo, který nemá stanovené žádné konečné datum, tedy nové hry zdarma by měly přicházet celý rok 2020. Pro letošní rok Epic plánuje spustit sdílení klíčů s platformou Humble Bundle, takže se hry z Epicu na ní budou nejen prodávat, ale dostanou se i do výhodných balíčků. Jason Schreier na Kotaku vydal článek, že dle jeho zdrojů Horizon Zero Dawn se opravdu objeví na počítačích, a to ještě prý letos. Jak to tak bývá, Jason Schreier má velmi věrohodné zdroje. Tentokrát jeho informátory jsou tři lidé, kteří ví o plánech Sony. Samozřejmě jim nebylo dovoleno se s médií o tomto tématu bavit, tak jsou tyto zdroje anonymní. Je pravda, že Horizon Zero Dawn využívá stejný herní engine jako další hra, co vyrostla z penězi Sony, jde o Death Stranding. Že by Sony začala brát PC vážně jako Microsoft? Skvělá doba na to být PC hráčem.